Jedna kružnice K se středem S o souřadnicích 1, 2 a poloměrem R rovno 5. Dále body A o souřadnicích 2, 0 a B o souřadnicích 5, 9. A máme vyšetřit vzájemnou polu kružnice K a úsečky AB. Takže v minulém videu my jsme vyšetřovali vzájemnou polu kružnice a přímky. Tam byly ty možnosti v podstatě jenom 3, bylo to takové jednoduché, skoro až nudné. V podstatě mohly být jenom, když byly dva společné body, tak to byla sečna. Když byl jeden společný bod, jeden společný bod, tak to byla tečná, takto. No a nebo to mohla být úplně vnější přímka, nějak takto. No a teďka, ale když máme tu úsečku, tak jedna z možností je, že kružnice a úsečka mají dva společné body. Jako určitě nemůžou mít víc, že? Když přímka může být nejvíc dva a úsečka jenom část přímky, tak víc než dva určitě nepůjde. Dva společné body by tedy, to by nastalo v tom případě, že by ta úsečka byla třeba v podstatě by byla ta část té sečny, ale dostatečně velká část a musí prostě obsahovat oba dva ty průsečíky, že? Takže pak by tedy přímka protínala kružnici ve dvou bodech, asi tak bych to nazval. No. Pak kružnice může mít, teda ta úsečka může být zase jakoby tečnou, může ležet na té tečně a mít jeden společný bod. To znamená, že by to vypadalo nějak takto, že? Nějak takto. Jenže jeden společný bod nastane i v případě, že když si představíme další, ještě tady se nakreslím ještě jednu sečnu, tak když ta úsečka bude třeba odsaď až sem, tak má jenom jeden společný bod. Jo? Jeden společný bod. Stejně jako tečna má jeden společný bod, tak i ta naše úsečka má skutečně jeden společný bod. Ale není to tečná, to je třeba zmínit. Takže bychom řekli, že je to třeba, že úsečka protíná kružnici v jednom bodě, ale není tedy její tečnou. Nebo můžeme říct, že třeba leží na sečně. No a teď teda ještě může nastat to, že ta úsečka nemá žádný společný bod. A to samozřejmě, když ta úsečka bude ležet na vnější přímce, tak je to jasné. Může ležet samozřejmě na tečně, třeba někde tady. Může ale ležet i na sečně, třeba tak, že takhle neprotíná vůbec kružnici, může být uvnitř té kružnice a taky neprotíná, že jo. Že tyhle ty všechny případy, teďka, co jsme nakreslili, tak ty nemají žádný společný bod. A přitom leží třeba na sečně, na tečně nebo na vnější přímce samozřejmě. Takže pojďme už k našemu konkrétnímu příkladu, jak to udělat. My potřebujeme zjistit ty průsečíky, ale potřebujeme opravdu zjistit, jestli je ten průsečík na úsečce. Jak vyjádřit úsečku v rovině? No, jedině parametricky, že my potřebujeme omezit. Máme přímku, přímka je pro nějaký parametr, jo, když si zvolíte parametr, budeme pracovat s parametrem t třeba, tak když v reálných číslech, tak dostaneme celou tu nějakou přímku. A my ho nějakým způsobem omezíme do nějakého intervalu a dostaneme tak úsečku. Takže klasicky parametrické vyjádření bodu na přímce, dostaneme pomocí nějakého bodu, který na té přímce leží, máme úsečku AB, takže úsečka AB leží na přímce AB, čili když třeba máme něco takového, takovouto přímku, tady někde bod A, tady někde bod B, tak si vezmeme, napřed potřebujeme znát tedy jeden bod, který tam leží, to je třeba ten bod A, a potřebujeme znát vektor AB je tento, že? Takže plus AB a krát T, tedy z oboru reálných čísel. Takže pro konkrétní souřadnice to dopadne jak? Takže X, Y. Když si dosadíme souřadnice bodu A, máme 2 a 0, nemusím ani psát. Vektor AB, jak vypadá vektor AB, si napíšeme bokem. Takže B méně A, 5 méně 2 je 3, 9 méně 0 je 9. Takže plus 3T, to je tato trojka, a plus tady 9T. No a teď my chceme, jenom aby to bylo od A do B, jenom tato úsečka, čili ne z R, kdyby to bylo z R, tak je to celá přímka. My chceme pouze úsečku. Takže my to omezíme na nějaký interval. Interval od nějakého čísla do nějakého čísla. A od jakého do jakého? No, když
Když dosadíme za T nulu, tak dostaneme ten bod A, že? Když máme bod A a vektor AB krát T, takže když za T bude nula, tak je to jenom bod A. Čili od nuly. Od nuly. A teďka, když tam dosadíme jedničku, tak to bude A plus AB, což na obrázku si vidíte, že A plus AB je bod B, což je ten druhý bod úsečky, což je přesně to, co chceme. A možná ještě lépe to vidět, když si rozepíšete vektor AB, protože když za T dosadíte jedničku, jo, máte A plus T bude 1 a AB se dá zapsat jako B méně A, že jo. No a A plus B méně A je B. Takže to jenom tak na okraj, protože zasadíme jedničku, protože nám vznikne pod B. Důležité je, že jsme nemohli nějak upravovat tenhle ten vektor, jo. Tady se třeba nabízí, že bychom mohli zkrátit třema, ale pak bychom museli upravit ten parametr T, že jo, aby nám to vyšlo. Takže já jsem ho radši tak nechal a od nuly do jedničky. Zase jednoduchá kontrola, když si dosadíte nulu za T, vznikne vám bod 2, 0. To je Ačko, že? A má souřadnice 2, 0. Když se dosadíte jedničku za T, dostanete bod 2 plus 3 je 5 a 9. 5, 9 je bod B. Takže tohle je taková jednoduchá kontrola, že jsme to parametrické vyjádření zvládli správně. Takže máme naši úsečku AB, toto je úsečka AB. No a teď zjišťujeme vzájemnou polohu této úsečky a kružnice K. My tedy máme tady zadaný střed, její poloměr, jsme tedy schopni kružnici K napsat její rovnici. Jo? Takže když střed je 1 méně 1 a 2, tak středový tvar bude x méně 1, to celé na druhou, plus y méně 2, to celé na druhou, se rovná a poloměr na druhou, čili 25. Teď si za x a za y si dosadíme naše parametrické vyjádření, čili tady za tohleto x si dosadíme tady 2 plus 3t, jo? Takže za x si dosadíme 2 plus 3t a máme 2 plus 3t, tak. A ještě samozřejmě tady tu naši minus jedničku, to celé na druhou, plus, teď v závorce bude y, je 9t, méně 2, to celé na druhou, 25 si převedeme na druhou stranu, se rovná 0. No, a teďka tady upravujeme, například možná 2 a méně 1, 2 a méně 1 se dá upravit, že jako 1. Tak, aby to, máme tak. Tuto tu závorku můžeme přepsat jako 1 plus 3t, to celé na druhou, jo? 2 méně 1, 1. Když umocníme, dostáváme podle vzorce, že 1 plus 6t plus 9t na druhou. Plus umocníme tu druhou závorku a máme 81t na druhou. Méně 2x2x9, což je méně 36t plus 4 plus 25, méně 25. Méně 25 je rovno 0. Upravujeme dál. Tak, dáme dohromady členy, které tedy obsahují t na druhou, takže 9t na druhou, 81t na druhou je 90t na druhou. Dále vezmeme členy, co obsahují t na prvou, čili 6t méně 36t je méně 30t. No a dále máme 1 plus 4 je 5 a méně 25 je méně 20. Méně 20 je rovno 0. Můžeme vydělit celou rovnici 10 a dostáváme 9t na druhou méně 3t, méně 2 se rovná 0. Takže, teď jak to teda dopadá, my chceme zjistit průsečíky, nebo společné body, kružnice a přímky, a to zjistíme tedy řešením tady této kvadratické rovnice, kdy my zjistíme hodnotu parametru. A nás zajímá, jestli ten parametr je mezi 0 a 1, že? Pokud není, tak je to průsečík pouze té přímky, ale ne té úsečky. Takže, jak to dopadá? Diskriminant je roven méně 3 na druhé 9, méně 4 krát 9 krát méně 2, což je 9, a méně 4 méně 2 je 8, takže plus 8 krát 9, máme 1 krát 9, 8 krát 9, takže máme dohromady 9 krát 9, 9 krát 9,
Což je docela dobré, protože hodnocení nás diskriminantů pak bude 9, že? No a čemu se rovná tedy T1, 2? Protože diskriminanty je různý od 0, takže budou 2. Dvě možné T, ale teď jde o to, že opravdu to nemusí být ještě průsečí té přímky. Takže opačná hodnota od B je 3 plus minus 9 a lomeno 2A, což je lomeno 18. Takže to vede samozřejmě ke dvou různým číslům. První, když odečteme devítku, máme méně 6 osmnáctin. Takže T je méně 6 osmnáctin. A druhá, když přičteme devítku, tak máme 12 osmnáctin. 12 osmnáctin. Můžeme samozřejmě zjednodušit. 12 osmnáctin, když vydělíme 6, když vydělíme 6, dostaneme 2 třetiny. A teďka leží ty čísla, leží ty parametry T mezi 0 a 1. No tenhle ten ne. To číslo je menší než 0. To je menší než 0, čili neleží. Ten bod, který získáme s tímto parametrem T, tak neleží na úsečce AB. A zatímco tenhle ten, jo, 2/3 je mezi 0 a 1, čili tento bod by pak ležel na úsečce AB. Takže na našem obrázku by to byla která situace? Máme jeden průsečík, ale není to tečna, protože přímka by měla dva průsečíky, jo? Tady tento by byl s parametrem právě, co jsme měli tím záporným, to bylo, já nevím, méně 6 osmnáctin. No ale tento už leží na té úsečce, takže to bylo T rovno 2/3. Ale takže by to nebylo takhle, protože tohle je spíš v polovině, ale kdyby ta úsečka byla tady trochu třeba delší, tak už to přibližně i vypadá. Jo, ve 2/3. Takže výsledkem je, že vzájemná poloha úsečky AB a kružnice je taková, že mají jeden společný bod, nebo že úsečka AB protíná kružnici v jednom společném bodě, v jednom bodě, onu kružnici. Že není to její tečna, protínají v jednom bodě. A můžeme si navíc, jen tak ještě na doplnění, zjistit, jaký ten průsečík je. Víme, že T je 2/3 a parametrické vyjádření máme tady. Máme tady parametrické vyjádření. Když si dosadíte 2/3, takže 2 plus 3 krát 2/3, průsečík P, takže 2/3 krát 3 jsou 2 a 2 plus 2 je 4. A 9 krát 2/3, takže 9 krát 2/3, devítka a trojka se pokrátí, zbyde 6. Takže 4, 4, 6, to jsou souřadnice toho průsečíku. To už jsme ani zjišťovat nemuseli. Důležité je, že ten průsečík je jeden a že je to tedy tato situace.